Takže já vás vítám, Rouši Vrha, a dneska tady máme A. Takže máme tady sedmý ask, pokud se nepletu. Doufám, že se nepletu, protože v tom mám nějaký portel a tak dále. Takže doufám, že říkám správnou číslici. I kdyby ne, tak je to asi úplně jedno. Nicméně si myslím, že mi to hodně křičí, takže to ještě stíším. Tak, můžeme pokračovat. Takže, mám tady 10 otázek na dnešní díl a dnešní díl jste si odhlasovali, jestli jsem se ptala, jestli chcete Tomb Raidera anebo Ask, odhlasovali jste se to na Instagramu, kdo ještě nemá follow, určitě tam skočte, protože tam bývám aktivní občas, když se v mém životě děje něco zajímavého, což se neděje v podstatě nikdy, protože nemám zajímavý život, nebo spíš nemám život, natož zajímavý život. Každopádně určitě budu ráda, když tam dáte follow, protože občas se tam objeví takovýhle ankety a tak dále. Takže když chcete vědět nějak, co ve svém nezajímavém životě dělám a tak, spíš tam asi najdete moje zvířata, který prostě ráda fotím, protože mám na to svou uchylku a to dál nebudem rozebírat. Takže spíš tam asi uvidíte moje zvířátka, ale mě tam asi neuvidíte na Instagramu, takže s tím nějak nepočítejte, protože já se nefotím a už vůbec nechci takhle na YouTube, takže tak. Tak, nebudu to zdržovat, už jsem to obkecovala moc a jdeme na ty otázky. Takže první otázka je úplně jednoduchá, jestli mám dva účty. Já jsem přemýšlela, že si založím, dřív, když jsem jako hodně se skohrála a tak, že budu mít tady ten na natáčení a potom na jeden, prostě jako kde budu mít úplně soukromou hru a tak dále. Nicméně v té době opravdu nebyly finance na to, abych mohla mít dva lifetimey, takže bohužel nemám dva účty, ale teď by mi byly přímě asi k ničemu. Druhá otázka je, na kterou jste se ptali docela často, je co studuješ? A tam byl pavouček. To bychom mohli zastřímat, botové, zase. Studuju IT technologie, neboli informační technologie a ten předmět je takový, nebo předmět, blbnu, ten obor je takový zvláštní, ale jo, asi je to to, co jsem v podstatě chtěla v uvozovkách. Chtěla jsem teda trošičku něco jiného, ale bohužel na to nemám, asi bych to ani nedokázala, takže je asi dobře, že studuju spíš tohleto. Tak, teď to jde docela rychle, ty otázky. A třetí otázka je barva očí a vlasů v realitě. Dobře, to je zase taková jednoduchá otázka. Já bych na to měla jednoduché odpovědi, ale v poslední době jsem se dostala do sporu se svým spolužákem. Že takhle, já mám barvu očí, teda mám modro-šedý, spíš takový šedivý, by se dalo říct. Mezi modrou a šedivou, to je, většinou tam není takový ten rozdíl, jakože moc viditelný mezi šedýma a modrýma očima, tak já mám něco takovýho prostě. Což mně se líbí asi moje oči, to je asi jediná věc, která se mi na mě líbí, a to jsou oči. Ale jinak bych všechno asi zahodila bych sama sebe. Jo, asi tak. No nic. A potom barvu vlasů. Já bych řekla, že jsem brunetka, prostě hnědovláska. Ale pak přijde můj spolužák a řekne mi, ne, ty jsi blondýna. A já, co? Je to jako blondýna, nepřipadá. Nebo pak přijde babička a řekne, ty máš toho takovou jako zajímavou barvu vlasů, ty nemáš hnědý, ani blondětý, máš prostě něco jako mezi. Takže, ok, jsem prostě zasekla někde mezi. Mám mezi modrými a šedými oči a mezi blondětými a hnědými vlasy. Nechápu. Ok, malem jsem se právě zadusila, tak doufám, že to bude lepší. Protože mi nějak skrábe v krku, tak to bude dobrý snad. Takže, takže odpovědi máte, modro, šedý oči a blondě to hnědý vlasy, asi, já nevím, něco mezi tím. Já bych řekla prostě, čistě na mě, kdyby to bylo, tak řeknu, že mám modrý oči a hnědý vlasy. Tak abych to řekla jednoduše, ale v ostatním to vidí si nějak složitě, takže si to přeberete, jak chcete. Tak, čtvrtá otázka. Jaký máš názor na své fanoušky, mladší a starší, a jak za tebou furt lezou a tak dále? Upřímně, mezi vámi jsou spíš mladší diváci, což občas prostě mě to jakoby vypadne, je to prostě to divně, ale prostě občas bych v vozovkách uvítala ty starší diváky, protože si přece jenom s nimi rozumím o něco víc, máme o něco víc společných věcí a tak, ale co se mi nevadí, jakoby mladší diváci, když jde o to, že i mladší divák se může chovat prostě jako fakt rozumně, že mu pak typneš třeba, že mu je fakt 17 a ne třeba 12, jo? Takže vždycky záleží, pardon, já se omlouvám za ty střihy, ale prostě fakt nějak kašlu, že to bude, když tak často ty střihy, tak se pak nedivte. Takže říkám, že může mít prostě, jde vždycky o ten spíš rozum a o to jednání, než jestli mladší a starší, to se jakoby strašně jakoby těžce takhle rozděluje, řekněme. Já bych řekla spíš na rozumný a takový ty méně rozumný asi, nebo spíš ty, co se jakoby určitý věci neuvědomují. Ale třeba takovýhle sledování na sesku
už jakoby ty lidi se na to zvykli, nebo zvykli, prostě už jim došlo, že třeba já na sesku jako fakt netrávím čas, natáčím, takže když právě takhle třeba běhám, třeba trénuju, nebo mám nějaký ty story questy a tak dále, tak potom už třeba ty lidi ani za mnou nechodí, protože vědí, že prostě natáčím, jelikož na sesku se prostě během, mimo natáčení se nepohybuju, protože tu hru už prostě nehraju ve svém volném času, takže už prostě jakoby asi pochopili, že s nima nebudu komunikovat na tom sesku, protože prostě tady nejsem a prostě ta hra mi jakoby už tak nebaví. Nicméně tohle je na strašně jako dlouhý povídání, protože některý lidi dokáže být opravdu chápaví. Některý by vás sežrali jenom za to, že jim neodpovíte jako do 10 vteřin třeba. I takový lidi jsem zažila, že prostě po mně vyjeli, že jsem třeba odešla od počítače a mezi tím jsem jakoby neodpověděla logicky, když tam nesedím. A oni úplně po mně sjeli, že hej, co si to dovolu, co si to o sobě myslím, že jsem jim neodpověděla a takovýhle. A že co? Když jsem s tímhletím fakt jakože měla hodně velký problém, že jsem chtěla třeba, potřebovala jsem klid ve svém osobním životě a utíkala jsem prostě hrát sesko, jakoby abych utekla od reality, zní to asi divně, ale spousta lidí potom právě takhle za mnou chodilo a chtěli se strašně povídat těch friendech a já jsem se nechtěla povídat a mám to i doteď, já to mám takový, že nerada takhle komunikuju psaním s někým, prostě s člověkem, kterýho třeba neznám, kterýho jsem nikdy neslyšela a tak dále a mně jsou takovýhle věci strašně nepříjemný prostě a nerada tohle to dělám a tak, jakože bych odpovídala a prostě já nevím, mě to takový nepříjemný a nechci znít pak v těch prostě četech nějak falešně nebo nepříjemně nebo něco, i když prostě občas se mi tohle to prostě stane. Potom už je teda lepší, když já třeba radši jako neodpovím na nějaký zprávy, mi připadá, protože tím neudělám taky škody, jak kdybych odpověděla. Takže já jsem složitý člověk, jakože fakt hodně a některé věci asi u mě ani pochopit nejdou, protože nechápu ani já. Ale jo, já nevím, jestli jsem přímo odpověděla asi na tu otázku, nebo co jsi chtěla slyšet. Nicméně všechny fanoušky mám ráda. A některý prostě hold jsou takový, že se dokážou ptát třeba na třikrát na stejnou otázku, na kterou jste už odpověděli. Tak to mě občas jako mi naštve, ale i přes to všechno, no přes tyhle takovýhle drobnůstky, tak fakt jsem ráda, že jste na tomhle kanále jste, protože vy tohle to tvoříte, já to točím pro vás, ne pro sebe, aby jsem se poslouchala, to vůbec ne, ale točím to přece jenom pro vás, takže jo, takže já jsem moc ráda, že jste tady. A nějak jakoby tohle je asi celkově můj názor, nevím, jestli jsem to shrnula nějak tak správně. Když tak potom udělám nějaký video, jakoby samostatný, ale teď pojďme už na další. A ta otázka, budeš v budoucnu chystat nějaký příběh? Na to jste se ptali často. Já jsem myslela, že jo, ale upřímně já se nějak na to úplně nevěřím a už nějak nemám ani tu fantazii psát nějaký příběh, takže nevím, no, asi bych to úplně neviděla, nemyslím si, že teda bude nějaký příběh. Možná, když něco napadne, tak by teoreticky mohl bejt, ale netuším, no, nevidím úplně tom velký šance, takže moc neočekávejte. Bude někdy pet tag s panem Oříškem, to je 6. otázka. Jakoby, kdybyste napsali nějaký otázky, tak teoreticky pet tag s panem Oříškem by se dal udělat. Why not? Asi. Teoreticky, pokud budete chtít, jinak pan Oříšek je moje morče, to často můžete vidět právě na tom Instagramu, takže když tak určitě tam dejte follow. 7. Přemýšlela jsem někdy o tom, že by se skončila s YouTube a nejenom jednou. Upřímně, takovýhle myšlenky mě popadaly skoro pořád, fakt jakože to nespočítám ani na prstech, když jsem kolikrát jsem přemýšlela, že skončím YouTube a nebudu lhát, že to mám doteď, že prostě občas fakt si říkám, že by bylo lepší, kdybych radši skončila, takže to prostě mi hraje v hlavě pořád a asi je to špatně, ale jakoby YouTube mě fakt baví, ale prostě občas pak přijde pak taková ta chvilka, že nevím, no. Koho máš radši, Rokise nebo Britney? To je 8. otázka. Upřímně na tyto otázky nerada odpovídám, protože já nesnáším, když třeba na třeba Instagramu nebo na nějakých sítích prostě vyjde nějaký, že napiš svoje jméno a já ti napíšu, na kolik procent tě mám rád. A prostě a teď ty lidi tam napíšou a ona přijde, no tak to mám rád tak na 40% a tebe tak na 60%. To je prostě, co? Já tohle nesnáším hodnotit lidi podle čísel. Prostě říkám si, co? Je to můj kamarád, tak ho nebudu prostě hodnotit podle nějakých procent hloupých, ale prostě budu ráda za to, že se ten člověk se mnou vůbec baví, i když je to třeba jenom chvilkama, tak ho nebudu přeci hodnotit takhle nebo porovnávat mezi sebou. Upřímně tohle já úplně nesnáším a nerozumím tomuhle prostě, takže tohle jde naprosto mimo mě, takže zkuste tady ty otázky dost omezit u mě, protože nedostanete na mě, ode mě asi odpověď, jako.
Devátá otázka, máš nějaký cíl, který chceš dosáhnout? V tuhle tu chvíli asi ne, asi jsem nějak tak spokojená, kde teď jsem, čísla mi vyhovujou v úzovkách, prostě jakoby ty, co se objevují na streamech a na videích a tak, nemám s tím nějaký problém, že by to bylo málo nebo hodně, prostě je to takový ten zlatý střed, možná by to teoreticky mohlo být i míň, protože prostě tak velký čísla já to nezvládám, řekněme, takže... Jsem ráda, já jsem třeba radši, když mi na stream někdo přijde třeba 30 lidí a jsem víc v klidu, než když potom na sesko přijde třeba 250 lidí, tak to potom už si říkám, že co, ne. Tak a poslední otázka. Názor na lidi, co se vloupávají na ACC jiných lidí. To upřímně nechápu, nechápu ten důvod, proč prostě někdo zapne sesko a co budu dneska dělat, co kdybych někoho vykradla, pojďme někomu zkazit den. Proč? Proč? Proč se prostě objevuje takhle mezi námi takováhle prostě, já nevím, jak to označit, prostě takováhle nenávist, takovýhle prostě, takováhle potřeba škodit lidem. Já tohle prostě nerozumím tomu a proč by to někdo dělal, jakože v úvozovkách z pomsty a takovýhle prostě, jaká pomsta, to je blbost do háje, to je prostě, já tohle to fakt tomuhle nerozumím a nikdy bych to asi neudělala a není v tom důvod, proč se prostě přihlásit na nějaký účet a že prodám někomu koně, který si na to prostě člověkovi, který si na to vydělával a moc si toho koně váží, jo, smažeme mu to. Nebo prostě, proč? Nechápu to a je to prostě úplně zbytečně ošklivý a už ten svět je takhle hnusný, už ten život, jenom život je na nás hnusný, tak proč bychom měli být hnusní mezi sebou? A tímhle to asi ukončím. Asi tak, to je poslední věta, co by mělo být v tom ásku. Takže, já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Bylo to takový chaotičtější asi, trošku jsem se rozjela možná z těch odpovědí. No, uvidíme. Takže, já vám moc děkuju, že jste se koukali na tohle video. Doufám, že vás ásky baví. Určitě další otázky napište dolů do popisku, jasně, dolů do komentáře. Já se tady s vámi rozloučím a zatím čus! Golden, I will find a light in your soul.